5, 4, 3, 2, 1, teď! Tak možná to čekají. Ochutnej. Víc soli, víc pepře, co tam mám? Je to studený. Já jim to vysvětlím. Prosím vás, ještě to chvíličku potrvá. Jej, trochu to tady hoří. Co budeme dělat? Hasičák! Dobrý nápad, je hasičák, tady! No. Ještě 30 sekund. Už to nehoří. Moje polívka je úplně zničená! Dobrá! Zasycím přístrojem. Nemá. Dones mi to, pojď. Není moc studená? Neměli byste ji trošku udělat horkou? 10 sekund. Jo, ježišmar! No ale pokud chce. Jak tohle bude horký, kamaráde? Tam sedí ředitel. Zase. Tak já jdu za ním. Dobrý den, pane řediteli. Stop. Máme vyhazov. Nyní to samé v 30 sekundách. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Už tam na to čekají. Ochutnej. Víc pepře sole, co? Je to studený. Je to studený. Je to hře. Tak tam běž, já to zatím zapálím. No prosím vás, ještě. Hoří! Hasičák! Moje polívka je úplně zničená. Počkej, chutná. Dělej ale. Je to dobrý. Tak jim to odnesem. Vlastně pohřát trošku a... No tak jim to běž říct. Dobrý den, pane Je to řediteli. ředitel. No máme vyhazov. 3, 2, ale... Jo, máme. Máme. 30 sekund, stále ještě spoustu času. Nyní to zkusíme celé za 15 sekund. 3, 2, 1, teď. Ochutnej! Bohřejš! Hoří! Já jsem jim to ještě neřekl. Je! Hasičák! Ty máš taky! Jo. Zničená! Vylej to! Vystav to! Ty vole, máme vyhazov! Jak jste asi sami věděli, bylo tam spoustu proluk hluchých míst, kdy já jsem se úplně budil. Takže nyní za 7 sekundy, 3, 2, 1, teď! Ředitel čeká na poli. Hoří to! No tady! Já taky ty jsi zničil! Nebo neseme! Proč ne? Vyhazov. Konec! Zase! Tak už to bylo trošku živější. Máme tolik to vidět za 3 sekundy. 3, 2, 1, teď! Hoříme! Jestli to nevolím, tak nás tady nestaň. Tak to bylo! Ne, ty jsi to vedl! Máme to! Pane řediteli, jak to máme? Myslím, že by se to dalo ještě zhustit na ty podstatné okamžiky. Já jsem se to teďka trošku neorientoval, bylo tam toho moc. Opravdu zhustit, kolegové, ano? Jo? Polívku. Takže za sekundu. Jo? 3, 2, 1, teď! Ani to nedáš, tady máme vyhazov.